bezejmenná skupina jde dneska slavit narozeniny od Martina Millera, takže je třeba vybrat nejdřív nějaké prachy, kdyby to bylo náhodou větší, pak se uvidí, co se bude dneska dít. Asi 15-20 kg, jsem šel v těch sandálích, což mi skurvilo úplně z nohu. Jsem šel zpátky a v tu chvíli už jsem jako po těch třech sendvičích, co jsem sežral jako včerejší večer, kole a dvou pivek, co jsem si tam koupil v hodinovém hotelu, tak jsem chtěl strašně srat, ale hrozně moc. A šel jsem na obydlenou čtvrtí, tak baráčky, jak něco, jak jsou tady Třebovice nebo prostě Martinov, jak tam jsou takové řadovky, že to, a všichni mají ty políčka, ze zahrádečky a teď takové křáky. Já jsem tam mohl vydržet a Japonci, jo, oni prostě jsou strašně hákliví, mají něco jako, co se říkají, rituální znečištění nějakého místa, jo. Takže když se jim někam jako vysereš, tak to je prostě totální, jako že jako zemře, že přijde zabit Samara, jo, jako Kiem, jo. Takže a já jsem šel a říkal si, ty vole, já už to prostě nevydržím, tak jsem normálně musel vběhnout. Běhl jsem vedle baráku, takhle vedle vchodu byl jako jeden keř, tam všude prostě chodili lidi, jezdili cyklisti, ten keř byl tak jako průsvitně, kde byl podzim, tam bylo 10 lístečků, já jsem se tak jako díval, tam nějaká babička, nějaký cyklista, lidi v okna, a říkám, já to seru, vole, tak jsem to sundal a to se mi takhle stříkalo úplně. Takhle. A to bylo jako fakt explozivní, ty jsi sračka, jako největší, jako nejhorší, protože ty sendviče, jo, šli ven, na těch pivem, vole, to. Tak aspoň zvukově? Ten cyklista, že babička, všichni se kupali po mně a to. Jako to bylo takové, že já jsem byl jako trošku skrytý mezi těmi lítečkama, byl jsem jako vidět, jak si věnil, aby jsem tam měl jako rosnu odloženou, takže všichni to bylo jako jasné, že. Takže jsem tam asi vysral, zbývaly mi dva prostě papírové kapesníky. Ježiši, to takže je jsem málo. Úplně Ježiši, tam jako vytíral, jako chirurg. Každý milimetr. Přesně, Ale tam musíš vysvět, já jsem zjistil, že to nejlépe funguje. No. Tam se ten kapesník necháš. No. A vytáhneš ho, když jdeš do prvního hajzlu. Tam ho necháš. Ty necháš ho prostě... Já jsem ležet na zemi, já jsem toho nenechal uvnit. Jsem udělal... Prostě takový skautský návod, jak si udělal svůj vlastní anální tampon. Ale tyjo, jako to bylo fakt strašné. Jako já jsem se cítil tak potupně, ještě jak jsem viděl ti Japonci, jsou na to háklivý. Oni všude čisto, oni nemají na ulicích ani odpadkové koše, protože mi přišlo nechutné odhazovat prostě věci do odpadkového koše. Oni to všechno jako, tak, jako v soukromí a to, ale já jsem tam stál v gatě a tak jsem, vole, tam pokropil všechno hodnama. Zápis po nitrožilní dávce 10 mg diazepamu. To Majerova nemocnice, ORL, úterý 23.8.2016. Myšlenky. Je to síla. Tělo je vláčné. Není síla v mozku. Mučení je silné, ale stlumuje mi to. Jsem buddhistický mnich. Nic mě nerozhází. Zítra to bude lepší. Budu zkusit spát. Slyším vibrace postele a to je potichu. Frekvence jsou všude kolem nás, vesmír zpívá skrze nás a vše, co vytvoříme. Takže... Hezky, jo. Já jsem pak slyšel tu postele, jak vybuduje, to bylo nejhorší, protože v ní totiž byla zapojená elektřina. A já jsem ležel s tím uchem a, a jak jsem měl to úplně rozdrážděné, tak jsem slyšel ty skurvené vibrace, té elektrické, prostě toho proudu, který šel skrz tu postel. To byl mimozemský zážitek. Až Tarshera mi zpíval do ucha. Jasně.